Tady teď bydlíme. To je náš dům i s autobusovou zastávkou. První místnost, která tady je taková malá chodba, která napravo vede do obýváku. Zrovna jsme přišli z trhu, takže mladí jsou trochu unavení, takže odpočívají. Tak. Máme tady televizi, kterou teda vůbec nepouštíme, protože ji nerozumíme. Tak z obýváku se dá jít rovnou do jídelny. Každá místnost je teda s krbem, ale paní říká,